překropit trať. Na trati máme kategorii S1400. Opět se nám tam odehrává podobný obraz jako v předchozí runde. Takže první místo Martin Pinkas, následuje Martin Ostrakou. Kdyby to nejel, tak to nedělá, jo. Takže my si zopakujeme ještě výherce. Já je poprosím, aby se nám dostavili sem pod rozhlasovou věž. Má vodník po pár vteřin. čtyřkolkách, to znamená po dojetí kompletního pole druhý grunt. (733) 367 112 a 737 335 852. To je našich 5 výherců a ty poprosím po skončení druhých rozjížděk, aby se nám dostavili sem pod naší rozhlasovou věž. Pěkně návrh. Techniku, to vypadá, že tam něco nefunguje, jak by mělo. Hezky. Pěkně. A ještě ho přijel. První musí do Jokeru, takže on by mohl skončit teoreticky druhý. Ten první už byl Jokeru, tak to byli všichni. No, to není úplně šikovný místo na zastavení. Naštěstí už jsme v cíli a žádný velký souboj se nám tady neodehrával.